Třetí sobota v měsíci září byla ve Velkých Němčicích na události velmi bohatá. Sportovní vyžití nabídl burčákový turnaj v nohejbale, kterého se také zúčastnili hosté ze slovenské obce Nová Dědinka. Ti do městy se zavítali v rámci mezinárodní družební spolupráce. Po krásném střípku do kulturní a v podstatě sportovní mozaiky městy se Velké Němčice, tak jak bylo teďka, jak jste navštívili šestý ročník burčáko turnaje v nohejbalu, máme i další milou takovou příležitost přivítat mezi námi naše přátelé ze Slovenska z Nové Dědinky. Navázali jsme s nima družbu nejenom my jako městy z Velké Němčice, ale i základní škola Velké Němčice. Jsme rádi, že jsme se takhle dali dohromady, poněvadž tak, jak to bývá, předáváme si různé zkušenosti, které jsou hodně obdobné, přestože Česko a Slovensko se rozdělilo, že jo, všichni víme, máme teď výročí, tak pořád ta problematika je naprosto shodná, takže vítá mezi námi i naše přátelé ze Slovenské republiky. Pane řediteli, jak došlo tady k této spolupráci? My jsme v loni vlastně díky jednomu evropskému projektu se dostali do Nové Dědinky, byli jsme tam přijati ve škole, bylo to velmi příjemné a milé, no a teď bychom tu spolupráci chtěli rozšířit, dneska přijela tato výprava k nám, předpokládám, že příštím roce si to vyměníme a že tady u nás ve škole přivítáme i žáky ze základní školy v Nové Dědince, takže věřím, že to bude pokračovat dál, tato družba. Je to velmi příjemné setkání, vždycky se na to těšíme. Občané Nové Dědinky navštívili Velké Němčice, kde společně poobědvali, prohlédli si zdejší okolí a navštívili nohejbalový turnaj. My jsme sem přišli vlastně za přátelskou návštěvou, jako za bratskou obcou do Velkých Němčic. Chceli bychom naďalej rozšířit spoluprácu, lebo se nám takto darí spolu a máme se vlastně rádi. Podzimní čas patří zejména na Moravě vínu a také burčáku a právě ten inspiroval místní sportovce, kteří zde před 6 lety založili turnaj v nohejbale. V městě Velké Němčice se dneska děje burčákový turnaj v nohejbale, jak tomu říkáme po našem burčákové turnaj v nohecu. Je to 6. ročník, prostě jsme si chtěli udělat žízeň a je doba burčáku, tak prostě nás napadlo, uděláme si turnaj v nohejbale a prostě tak to je. Nohejbal má v Němčicích asi dlouholetou tradici, nicméně my to hrajeme 6. rok a prostě povětšinou chlapi, kteří už nehrají fotbal, tak se chcou hýbat a chcou hrát s balónem, takže kopou s balón přes síť. Jaké týmy se účastní a odkud jsou? Tak týmu letos máme 18, týmy jsou vlastně z celé republiky, nicméně máme tady jednoho Slováka, takže týmy, nejvzdálenější tým je z Liberce, největší početní skupina je z okresu Šumperk, kousíček taková vesnička Chromeč a pak z okolních vesnic, jakoby Uherčice, Vranovice a vlastně odsud z Němčic. Turnaj se těší velké oblibě, a to nejen mezi místními, ale také mezi sportovci z celé republiky. Jsme tady od Šumperka, Chromeč, Sudkov, Bludov a hrajeme za týmy, máme tady teďka 3 týmy, Brka a Čmeláky a Sexy mašiny. My semka jezdíme, máme takovou družbu, je s klukama z Velkých Němčic, takže oni jezdí k nám na turnaj a my k ním, takže my spíš to bereme jako společenskou akci a u toho si zahrajeme. Proč právě nohejbal, co vás na tomhle sportu nejvíc baví? Tak je to velice blízko k fotbalu, který je tady v Němčicích velice zastoupen a je to takový nenáročný sport, takže v každém věku se dá vlastně hrát. Za jakým tým tady dneska hrajete? Já hraju za domácí tým, jmenujeme se My tři matci a jsme My tři matci, já, taťka a brácha. A jak se vám dneska daří? Zatím dobře, máme 2 výhry, 1 prohru. Tak hodně štěstí. Nohejbal je sport, který pochází z Československa a jeho kořeny sahají až do 20. let 20. století. Ve Velkých Němčicích má silnou fanouškovskou základnu, která tu v sobotu nemohla chybět. Burčák, guláš a přátelská atmosféra. To vše jsou důvody, proč si burčákový turnaj nenechat ujít. Jste tady jako fanoušek nebo jako účastník turnaje? Jsem fanoušek, jsem účastník a jsem velký, velký podněcovatel nohejbalu. Účastníte se tady tohoto turnaje pravidelně každý rok? Zajíždím i s naším týmem do ostatních klubů, kde se hraje pravidelně a pravidelně vyhráváme. To musím podotknout. Za jaký tým se tady dneska účastníte? Je to tým Stavoč, Velké Němčice, což je jenom moje blízká přízeň. To dáme dohromady, to složíme. Líbí se vám tady na tomto turnaji? Moc, ta atmosféra je jedna z nejlepších. A co nejvláčí? Jo!
Pojď, točí se. Pojď, pěkný. Hezký! Jo!